Podíváme se na důsledek hříchu v našem životě a podíváme se na důsledek Boží milosti, neboli na důsledek Boží spravedlnosti a důsledek Boží milosti. Tak bez dalšího úvodu se přečteme rovnou dnešní 23. verš 6. kapitoly listu Římanům. Tak zde čteme: mzdou hříchu je smrt, ale darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši, našem Pánu. Tak, jak už jsem říkal, je to takové vyvrcholení 6. kapitoly. A byť jsou kapitoly něco, co vlastně rozdělil člověk v Bibli spolu s verši, abychom se mohli v Bibli lépe orientovat, tak je úplně rozumný, že 6. kapitola skončila právě tímto veršem, který je právě nádherným vyvrcholením této kapitoly a také shrnutím veškerého apoštolova učení o evangeliu. Čteme zde: mzdou hříchu je smrt, ale darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši našem Pánu. Ještě je zde jedno takovéto ale. První část věty mluví o tom, co je vlastně mzdou našeho života, co je mzdou hříchu, co je důsledek hříchu. A dávat do kontrastu s tím, co udělal Bůh. Ale darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši našem Pánu. A apoštol Pavel miluje takováto ale, která vyvyšují Boží milost. Vyvyšují to, kdo je Bůh, a ukazují to, jací jsme my bez Boha. Jací jsme my bez Boha, tak to čteme: mzdou hříchu je smrt. Mzda je něco, co si člověk zasluhuje za vykonanou práci. A mzdou našeho života je smrt. Tak říká se, že jsou vlastně jenom dvě věci jisté. A to jsou daně a smrt. To, že jednou zemřeme, je svědectví o hříchu. To, že všichni lidé umřou, je svědectví o tom, že všichni lidé jsou hříšní. A nejsou hříšní jenom proto, že se narodili čistí a bez hříchu a pak se prostě rozhodli všichni hřešit. Pokud by to tak bylo, nebylo by to tak trochu zvláštní, že se všichni lidé rozhodli zahřešit a proto všichni lidé umírají a umřou. Nepočítáme-li samozřejmě ty, kteří budou živí při druhém příchodu Pana Ježíše Krista. A je to právě proto, že máme onu hříšnou přirozenost. Je to něco, o čem jsme mluvili a co si musíme stále připomínat. A co i řada křesťanů popírá, že máme něco jako hříšnou přirozenost. Neboli už to, jak se rodíme na tomhle světě, tak se rodíme jako porušení. Rodíme se s hříšnou přirozeností v oddělení od Boha a ve vzpouře vůči Bohu. A důsledek toho je, že umíráme. A o této smrti, a teď je potřeba říct, že smrt můžeme chápat jako fyzickou smrt, to, že lidi umřou. A když mluvíme o smrti, měli bychom říct, že to, že lidé prostě umřou, je to, jak chápeme smrt my jako lidé. Ale z biblického pohledu, když budete studovat smrt, tak jí můžeme rozumět i, že to je důsledek oddělení se od Boha. Tak Bůh je život. Důsledkem oddělení od Boha je smrt. Důsledkem hříchu je smrt. A není to jenom smrt fyzická, totiž že umíráme, ale i smrt duchovní. A ta se projevuje v té hříšné přirozenosti. V tom, že se rodíme do tohoto světa s porušeným vztahem vůči Bohu. Máme porušený vztah s Bohem. Všichni lidé, kdo se rodí do tohoto světa, přirozeně Boha nehledají. Přirozeně Boha neznají. A potřebují se znovu narodit. To je to, o čem mluvil Pán Ježíš Kristus.
kdo chce vstoupit do Božího království, kdo chce vidět Boží království, musí se znovu narodit. Potom čteme v Janovi v 3. kapitole. A ta duchovní smrt je v tom, že jsme odděleni od Boha. Že jsme odděleni od Boha, že Boha neznáme, že jsme hříšní v důsledku toho, protože Bůh je život, proto fyzicky umíráme, Bůh je spravedlivý, my jsme nespravedliví. A když už mluvíme o té smrti, tak je to něco, co vlastně je důsledek hříchu, jak se čteme. A je to důsledek prvního hříchu. Je to důsledek vlastně jednoho jediného hříchu. A nakonec ani ne našeho hříchu, že bychom my konkrétně zřešili a proto jsme se narodili s hříšnou přirozeností, ale hříchu prvních lidí. Hříchu lidí, kteří z biblického pohledu nás zastupovali, reprezentovali před Bohem jako lidstvo. O tom čteme v 2. kapitole knihy Genesis ve Starém zákoně, kde vlastně Bůh stvořil člověka, postavil ho do zahrady Eden a řekl mu tato slova. Ze všeho stromový zahrady sněle jes, ale ze stromu poznání dobrého a zlého. Z toho nejes, neboť v den, kdyby z něho jedl, jistě zemřeš. Den, kdyby z něho jedl, jistě zemřeš. Tak kdybychom to vzali naprosto do slova a budeme a četli dále potom, tak uvidíme, že první lidé přesně ten den, kdy zřešili, nezemřeli. Přesto zde došlo jakési změně. A to změně vztahu s Bohem. Člověk, který byl předtím nevinný a před Bohem měl čistý štít, který závisel na jeho poslušnosti, stál na svý vlastní neporušený spravedlnosti. Ale v okamžiku, kdy zřešil, tuhle pozici ztrácí a do jeho života přichází jakési oddělení se od Boha, smrt, která se nakonec projeví i v tom, že později zemře fyzicky a v tom, že jeho potomci jsou podle jeho obrazu. A to čteme pak v 5. kapitole knize Genesis, kde čteme, i žil Adam 130 let a splodil syna ke své podobě jako svůj obraz. A to bylo už v době, kdy lidé zřešili a tenhle hříšný obraz dědíme a máme zkrátka jako lidé hříšnou přirozenost. A v důsledku toho umíráme. V důsledku toho hřešíme. A důsledek hříchu, mzda hříchu, je, jak jsme četli, smrt. Tak je to smrt duchovní, oddělení se od Boha, s tím související to, že se rodíme do tohohle světa v jakémsi nepřátelství vůči Bohu. Nakonec je to smrt fyzická, to, že umíráme, ale bude to jednou i smrt druhá, to je další termín, který je s tím spojen. První tedy smrt fyzická, to je ta smrt časná v tomhle životě. A druhá smrt je, jak čteme ve Zjevení 21. kapitole v 8. verši. Čteme tato slova. Však bázliví nevěřící, ti, kdo propadli modlářské ohavnosti, vrahové smilníci, kouzelníci, modloslužebníci a všichni lháři mají svůj díl v jezeře, které hoří ohněm a sírou, což je smrt druhá. Tak to je ten důsledek, úplné oddělení se od Boha a finální soud tím, že si lidé budou po věčnost splácet svůj dluh, který měli vůči Bohu. A na místě, které se zde označuje jako jezero, které hoří ohněm a sírou, a zkrátka jenom je to, co známe jako peklo, které bude tím finálním soudem pro lidský hřích a Bible to nazývá druhou smrtí. Jo, první smrt je ta fyzická v tomhle smyslu a druhá smrt je ta věčná, to věčné utrpení v Gehenně, v ohnivém jezeře. A no, tak
když se vrátíme zpátky do našeho veršu, čteme, že mzdou hříchu je smrt. A tohle všechno je důsledek lidského hříchu. A je to něco, co je důsledek Boží spravedlnosti. Je to něco, co Bůh spravedlivě soudí. Bůh, který není jako soudci tohoto světa nebo jako rodiče, kteří jsou skorumpovatelní soudci tohoto světa a rodiče, kteří mávnou rukou nad tím, když jejich děti zlobí. Ale Bůh je dokonalá a ryzí spravedlnost. Bůh je dokonale spravedlivý a my si musíme uvědomit, že jako lidé hřešíme nejenom vůči dalším lidem, ale vůči věčnému Bohu. Vůči věčnému Bohu. A když použijeme nějakou ilustraci, tak si dokážete představit, že je rozdíl mezi tím, když urazíte svého přítele, když urazíte někoho cizího, když urazíte prezidenta, nebo když urazíte nějakého diktátora. Tak rozdíl je v tom, že se s váma váš přítel nebude bavit a v tom, že budete do vězení nebo v horším případě vás někdo zabije. A vidíte tedy, ten princip je v tom, že ten důsledek hříchu vychází z toho, vůči komu hřešíte. Důsledek hříchu vychází z toho, vůči komu hřešíte. A pokud hřešíte vůči věčnému Bohu, který stvořil tento svět a vás, vůči komu jste vykazatelní, který je dokonalý, spravedlivý, svatý, a tak ten hřích, ten důsledek bude obrovský. Ten důsledek bude obrovský. Nakonec to vysvětluje. Je to, co je pro člověka nepředstavitelný a co je jeden z kamenů úrazu křesťanství, doktrína o peklu, která se nám zdá zvláště krutá. Ale Bible není, se za to nestydí. Boží slovo nakonec v listě Židům říká, že hrozné upadnout do rukou živého Boha. Je hrozné, hrozivé upadnout do rukou živého Boha. Bůh, kterého uctíváme, je hrozivý, protože je dokonale spravedlivý. A jeho výkon spravedlnosti je nakonec jeho hněv, který se projevuje jak v tom, že lidé umírají fyzicky, nakonec i v té druhé smrti, v Gehenně. Tak mzdou hříchu neboli důsledkem Boží spravedlnosti, to, co Bůh zaslíbil prvním lidem a to, jakým způsobem Bůh jedná s hříchem a se vzpourou vůči němu, která v tuhle chvíli existuje na tomto světě a jednou existovat nebude, až Bůh obnoví všechny věci a po finálním soudu, tak je právě smrt. To je ta důsledek Boží spravedlnosti.